Tak jo, ahoj. A tohle je Market Recap. Dneska je 22.7.2024. Ve 4 hodiny jsme měli news. Z začátku jsem byl hodně bullish, protože jsme měli tenhle break na S&P, tak jsme breakli strukturu nahoru. A taky tady bylo tohle SMT s Nasdaqem, což mi potvrzovalo to, že budeme bullish. Po 4. hodině ale přišel sweep těchto highs na Nasdaqu. Tady. A potom, co se sweeplo ty highs, tak tady byla nějaká konsolidace. Tady se vytvořily takhle nový highs. Po té konsolidaci S&P si přišlo pro ten sweep znova. Já vám to ukážu hnedka tady. Tady je to tenhle pohyb nahoru. Tohle. Takže to udělalo takhle tohle vyšší high a Nasdaq to neudělal, což je pro mě SMT a naznačovalo mi to, že trh půjde dolů. Viděl jsem těžký pohyb dolů a vytvořily se tu dvě gapy. Nastavil jsem si equilibrium a jakmile to trefilo equilibrium, tak jsem šel in. Stop loss jsem si nastavil na tohle high, protože kdyby to šlo na tohle high, tak moje idea by bylo špatně a trh se otočil druhým směrem. Což nevadí, čekal jsem, že půjdeme mnohem níž do té 15 minutové fair value gapy, která tady byla. Bohužel se tak nestalo, možná chyba byla to, že jsem obchodoval proti svému biasu, protože jsem byl původně bullish, jo. Je to velká škoda. Každopádně myslím si, že zítra budu mít zase možnost to napravit. Zítra máme ve 4 PMI, takže na to určitě pozor. Rozhodně neobchodujte před PMI, není to dobrý. Určitě počkejte až na 4. hodinu a pak až obchodujte. Takže to bude asi dneska vše. Já vám děkuji a mějte se, ahoj.